Statistika nuda je, mám však cené údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Statistika nuda je, mám však cené údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Prosím vás všechny, zůstaňte doma. Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Patrik Kořenář a vítám vás u nepříliš optimistického videa o vývoji pandemie nového koronaviru. Počet případů v České republice i ve světě roste. Roste exponenciálně. Máme se bát? Ano. Máme panikařit? Ne. Ta situace je vážnější, než si stále mnozí z nás uvědomují, ale není beznadějná. My totiž můžeme tu prudce rostoucí křivku nakažených sploštit. Tím zabráníme šíření viru a zamezíme potenciálním úmrtím. Navíc ulehčíme zdravotnickému systému, tedy lékařům i sestrám, kteří už teď pracují naplno, doslova tváří tvář nákaze. Za to jim mimochodem patří obrovský dík. Čím pomaleji se bude virus šířit, tím lépe situaci zvládneme a tím rychleji se vrátíme k relativně normálnímu životu. Teď už se pojďme společně podívat na to, jakou křivku vlastně chceme sploštit a proč. Tohle video jsem vydal 20. března. Dnes je 15. října a situace v Česku nevypadá vůbec dobře. Na jaře jsme tu křivku nakažených, která prudce rostla, sploštili a získali jsme čas, který jsme ale bohužel promrhali. Lidé postupně ztratili důvěru ve vládní opatření, která se přes léto uvolnila, a ta nová přišla pozdě. To rozvolnění umožnilo nekontrolovatelné šíření nového koronaviru a zdravotníci už teď makají na 100%, aby udrželi náš zdravotnický systém v chodu. Víte, co, já nechám březnového Patrika mluvit a občas mu do toho jenom skočím, abych ho aktualizoval o nejnovější informace, které jsme za těch 7 měsíců získali. Protože bohužel většina těch věcí, které je dnes potřeba zdůrazňovat, tak byla známá už v březnu. V době, kdy jsem začal psát scénář pro toto video, měla Česká republika 298 potvrzených případů. Nyní už to je 631 a když vy se díváte, tak už je to pravděpodobně zase více. Před pár dny počet nakažených ve světě přerostl Čínu a nezdá se, že by se ten růst zpomaloval. Pamatujete si, když jsme se báli z dnešního pohledu tak bezvýznamných čísel? No, ten strach byl opodstatněný, kvůli takzvanému exponenciálnímu růstu. To je takový plíživý zmetek, který vám nenápadně znásobuje počet nakažených tak, že v jednom týdnu se cítíte naprosto v pohodě a další týden už nezvládáte situaci. Ta čísla jsou dnes jiná, ale princip je pořád stejný. Mimochodem o exponenciálním růstu a tom, jak funguje, má skvělé video kanál Maxwellovy démoni, kde ta ukazuje na příkladu například zombíků, upírů nebo vlkodlaků. Pojďme se podívat na tu pár dní starou situaci, kdy jsou v zemi z 10 miliony obyvatel nakažené sotva 300. S tak malým číslem budou jakákoliv omezující opatření vypadat přehnaně. Jaká je šance, že někoho z těch lidí potkám? Proč kvůli nim omezovat pohyb v celé zemi? Tady je ale právě důležité si uvědomit, co ta čísla ve skutečnosti znamenají. Připojíme k tomu počtu nakažených další důležité číslo. Počet testovaných. Bez testů totiž samozřejmě nevíte, kdo nakažený je a kdo není. A právě těch 298 lidí je potvrzených z 5068 testů. Nikoli z celé populace České republiky, ale z pouhých 5000. Je to jako kdybyste testovali všechny obyvatele jedné malé obce a o zbytku republiky nevěděli vůbec nic. Když se na to podíváte dnes, ta logika stále platí. Zvětšil se nám akorát poměr provedených testů a z nich těch pozitivních. Ten poměr stále stoupá, už je na více než 25%, což nám naznačuje, že pravděpodobně je i větší poměr nakažených v celé populaci. To ovšem neznamená, že popadnete trojčlenku a začnete počítat. Když máme 300 nakažených na 5000 testovaných a 5000 vyjde do 10 milionů 2000krát, tak mě vlastně stačí vynásobit 2000krát ten počet nakažených a mám tu teda odhadem nějakých 600 000 nakažených. Ne, takhle to nefunguje, ta epidemiologie viru je složitější. Teď se pojďme podívat na další čísla. Virus má inkubační dobu 2 až 12 dní. To znamená, že když jste jim nakažení, tak první příznaky se objeví až po této době. Do té doby o viru nevíte a můžete ji šířit vesele dál. Tady je také důležité si uvědomit, že ne každý člověk prožívá ty symptomy stejně. U někoho se mohou projevit velice slabě a pokud jim nebude věnovat pozornost, může nakazit velké množství lidí. V průměru se ale předpokládá, že jeden člověk může nakazit zhruba dva další lidi. V tuhle chvíli je to konkrétně 2,2. Jde o takzvané základní reprodukční číslo, které říká, jak moc je ten virus infekční. Pokud to číslo je menší než 1, tak počet nakažených v populaci klesá. Toto v principu pořád platí. V současnosti má toto R hodnotu 1,4, což znamená, že počet nakažených roste a ještě poroste. Pokud nám ale něco ukázali předchozí měsíce, tak to je skutečnost, že na toto číslo bychom se neměli příliš upínat.
Je to odhad, který může být zkreslený právě procesem a zpožděním toho testování. Ve Velké Británii se díky přílišnému soustředění na to číslo R dělala opatření, která byla později vyhodnocena jako nevhodná. Tam vlastně byla podhodnocena, ale může to fungovat i obráceně. Výjimečný příklad byl vidět v Jižní Koreji. Zde totiž úřady identifikovaly takzvaného superšiřiče, tedy jednu ženu, která pravděpodobně nakazila až tisíce dalších lidí. Když bylo v zemi pouhých 30 potvrzených případů, tato dáma nevědomky přinesla virus na setkání menší církve. Zde přímo nakazila nejméně 27 lidí, kteří virus roznesli dále a dnes se tento tzv. Pacient 31 považuje za masivní urychlovač nákazy v celé zemi. Proto je potřeba dívat se i na číslo R s odstupem a chápat je jako průměrný odhad. Nová německá studie navíc naznačuje, že virus je nejvíce infekční ve velmi raném stádiu mezi prvním a pátým dnem nákazy, kdy se většinou ještě neprojevují příznaky. Pokud je to pravda, virus můžete nejvíce šířit ve chvíli, kdy si myslíte, že jste zdraví. Tohle dané zjištění se nám potvrdilo i následnými výzkumy. Nejenže 20% lidí je vyloženě bezpříznakových a další desítky procent mají příznaky slabé. Ale právě šíření viru předtím, než se příznaky projeví komukoliv, je jedna z příčin, proč došlo k rapidnímu nárůstu nakažených i tam, kde to v úvozovkách nikdo nečekal. Třeba u nás v září při otevření škol. Protože dalším zjištěním je fakt, že děti sice zvládají nemoc statisticky mnohem lépe, ale jsou stejně infekční jako dospělí. Takže oni příznaky nemoci často nemají, ale jejich rodiče a prarodiče ano. Pokud tedy někteří lidé pociťují slabé symptomy, inkubační doba je až 12 dní a bylo testováno jen 5000 lidí, co nám reálně říká počet 298 nakažených? Odpovídá realitě? Ne. Těch nakažených je s velkou jistotou mnohem více. Tady jde skutečně jen o počet lidí, kteří byli testováni s pozitivním výsledkem. Neberte toto číslo jako reálnou výpověď o celkové situaci. A aby to nebylo jednoduché, existují ještě takzvaně falešně pozitivní a falešně negativní výsledky testů. To znamená, že i když jste testovaní, výsledek může být pozitivní, i když virus nemáte. A naopak může být negativní, když virus máte. Jde většinou o malé procento případů, ale je s tím potřeba počítat, když hledáte to reálné číslo nakažených. Bohužel zatím se mi nepodařilo najít úspěšnost těch současných testů na SARS-CoV-2. Teď už jsme těch testů provedli celosvětově několik milionů, takže nějakou představu máme. Výsledek může ovlivnit několik faktorů, včetně například špatné manipulace vzorkem neskušeným personálem, kdy se do vzorku nedostane dost viru, aby správně reagoval. Proto se na školení testerů dává velký důraz. Různé studie ze světa uvádí, že falešně pozitivní výsledek může ukázat 2 až 13% testů, zatímco falešně negativní testy se pohybují v rozptylech mezi 3 a 30%. Vždy ale záleží na typu toho používaného testu a u nás se ty odchylky, alespoň co já jsem byl schopný dohledat, pohybují v řádu jednotek procent. To vše je třeba zohlednit při pohledu na ten potvrzený počet nakažených, což odborníci snad dělají. Pro nás to v podstatě znamená, že to konkrétní číslo nakažených každý den není úplně přesné z mnoha důvodů. OK, už těch čísel máme dost, můžeme konečně odhadnout, jaká je ta situace ve skutečnosti? No, ona epidemiologie je bohužel složitější. Pojďme se na tu situaci podívat ještě z dalšího úhlu. Vezměme si příklad zraných zpráv, které přicházely z amerického státu Washington. Když se podíváme jen na ta čísla, jsou děsivá. Nákaza se tady začala velice rychle šířit a prakticky ihned začala zabíjet. V jednu chvíli byla smrtnost viru, tedy počet nakažených, kteří na tu chorobu zemřeli, až 30%. Dodnes je Washington první v počtu mrtvých z celých Spojených států. Proč? Protože virus se tady velice rychle rozšířil v domě pro seniory v Kirklandu. No, tohle číslo už dávno neplatí. Neslavnou první pozici drží stát New York s 33 316 mrtvými. Právě kvůli rychlému nárůstu na začátku pandemie Washington zavedl ochranná opatření a ten růst nakažených i mrtvých tak zpomalil. Zasáhl tedy tu nejzranitelnější skupinu a právě odtud pochází polovina úmrtí z celého státu. A ta smrtnost 30%, ta se objevala ve chvíli, kdy byly pouze 3 nakažení a jeden z nich na ty podružné komplikace zemřel. Situace ve Washingtonu nám jasně ukazuje, jak samotná čísla bez kontextu zkreslují realitu. Když ta smrtnost klesla, automaticky to neznamená, že ten stát je tykon bezpečný. V tuto chvíli se eviduje nějakých 1187 nakažených a úřady předpokládají, že to číslo je mnohonásobně vyšší. A to samé můžeme předpokládat i u nás.
Do popisku videa dávám velmi zajímavý článek z webu medium.com, který přeložili tři pánové do češtiny, za což jim děkujeme, a rozhodně vám doporučuji si je přečíst. Je v něm kromě jiného i velice důležitý graf. Žluté sloupky nám ukazují potvrzené případy onemocnění COVID-19 za den, jak je měly k dispozici úřady a později média. Ovšem dnes už byli věci schopní zpětně dostopovat momenty, kdy byli tito pacienti skutečně nakaženi. Jak už jsem říkal, inkubační doba viru je 2 až 12 dní. Na základě těchto dat modré sloupce ukazují skutečnou situaci. Tento graf slouží jako model pro hrubou předpověď potvrzených versus reálných případů nakažení. Ten graf zároveň ukazuje záludnost exponenciálního růstu a důležitost inkubační doby viru. Veřejná čísla totiž vypadají, jako že se nic neděje, ale i sebemenší náznak exponenciály je obrovské varování pro všechny experty. No jo, jenže dělat opatření v době, kdy k ním zdánlivě není důvod, nedává úplně smysl, nezní to intuitivně, že jo? Jenže je to realita, založená nejenom na modelech, ale i na zkušenosti, dokonce naší letošní zkušenosti, kterou teď bohužel zažíváme na vlastní kůži. I z tohoto grafu je jasně patrné, že skutečný počet nakažených je v tuto chvíli zásadně vyšší než počet těch potvrzených případů. Co to reálně znamená? Že pokud máme řádově stovky potvrzených případů z tisícovek testů, můžeme očekávat realitu v řádově tisícovkách až desetitisícovkách nakažených. Nemoc se šíří dál a dál se šířit bude, pokud jí k tomu dáme příležitost. Proto je nejefektivnějším obecným opatřením boje proti viru omezení styku lidí a tak omezení přenosu samotného viru. Vidíte na čínském grafu zlom v růstu nakažených? Ten byl způsoben masivními karanténními opatřeními a kontrolami nejdříve ve městě Wuhan a následně několika dalších aglomeracích. Bez nich by křivka pravděpodobně stoupala dál. To je situace, do které jsme se nyní dostali i my. Čísla rostou, ale my jsme nezavedli ten plošný takzvaný lockdown z různých důvodů, politických, ekonomických a tak dále. Přičemž z hlediska epidemiologického to opravdu dává největší smysl, jak si ukážeme dále v březnu. Velice pěkně vizualizoval přenos viru mezi lidmi článek z Washington Post, který dávám také do zdrojů pod video. Na jednoduchém modelu znázorňuje pohyb lidí a šíření viru. Pokud se lidé nekontrolovaně pohybují, je šíření viru nejvyšší a křivka nákazy stoupá extrémně rychle. Jde například o situaci v Itálii, kde byla omezující opatření zavedena příliš pozdě a navíc nebyla řádně dodržována, což umožnilo naprosto nekontrolovatelné šíření nákazy. Jen za uplynulý den tu COVID-19 zabil 475 lidí a celkový počet mrtvých překonal Čínu. A toto číslo je pravděpodobně každým dnem vyšší. Čím méně se ale lidé pohybují a používají ochranné pomůcky, tím více se snižuje předávání nákazy. Dokonce i krátkodobá karanténa může být účinná natolik, že zabrání 10 000 případů a stovkám zbytečných úmrtí. Nejlepší realizovatelný stav nastává ve chvíli, kdy se lidé sami pokud možno nepotkávají a omezí styky s ostatními jen na ty nejdůležitější. Virus prakticky ztratí možnost se šířit. Podobná opatření už v Číně nesou svá ovoce a nemoc se tu zdá být na pomalém ústupu. Nejásejme ale předčasně, jak se pomalu Čína vrací k normálu, může se stát, že se virus začne opět šířit. Experti budou situaci pečlivě monitorovat a dlouhodobý důsledek opatření se dozvíme až časem. Časem jsme se dozvěděli, že ta opatření skutečně fungují. Česká republika zarazila šíření nákazy a stali jsme se dokonce vzorovou zemí pro celý svět. Kombinace karanténních opatření, hygieny, odstupu lidí a nošení ochranných prostředků fungovala. Koupili jsme si cenný čas, abychom nepřetížili zdravotní systém, poznali, jak virus funguje a přizpůsobili se. Jenomže místo toho, abychom ta drastická opatření opatrně uvolnili a ten získaný čas využili k tomu, aby už nebyly potřeba, jsme zaspali. Uvidíme, jaký efekt budou mít ta aktuální opatření, ale minimálně 2 týdny bude doznívat neúprostný exponenciální růst nakažených, hospitalizovaných a bohužel i mrtvých. Zároveň musíme zdůraznit, že čínská karanténní opatření byla velice přísná a samotní čínští představitelé uznali, že v jiných zemích prakticky nebude možné je zavést. A proto je to hlavně na nás. Mnoho lidí se ptá, zda bychom neměli jít cestou Velké Británie. Ta se rozhodla zvolit jiný přístup k nemoci než ostatní země. Rozhodli se izolovat pouze kriticky ohrožené skupiny a nechat virus šířit se mezi populací a vytvořit ta kolektivní imunitu. To není dobrý nápad. Je to velice nezodpovědný experiment s populací celé země. Když sleduje aktuální vývoj, je podle mě pouze otázkou času, když si vedoucí představitelé uvědomí, že budou muset začít zavádět podobná pravidla, jako jsou například zavedena u nás a v dalších zemích Evropy. No, zavedli je. Pozdě ale přece.
Teď ale přijde hodně důležitá část. Já nechám březnového Patrika mluvit a skočím mu do toho až na konci kapitoly. Problémů je hned několik. V první řadě zatím o viru mnoho nevíme. Neznáme jeho dlouhodobé dopady. Například malá čínská studie naznačila, že se i u relativně zdravých jedinců, kteří nákazu přežili, snížil objem plic a oni teď musí podstoupit dlouhou rekonvalescenci. Imunita po nákaze není jistá. Už teď máme případy, kdy lidi napadl virus dvakrát. Navíc bychom tím masivně zatížili zdravotnický systém, kdy se budou do nemocnic hrnout 10 000 lidí s respiračními problémy. Do popisku pod video dávám články a studie, abyste se na situaci v Británii mohli podívat i očima odborníků. O dlouhodobých důsledcích onemocnění COVID-19 skutečně už máme lepší představu. A není to nic veselého. Množí se studie o zizvení plic, neschopnosti hluboce dýchat, chronické únavě i vyčerpání. Množí se srdeční i cévní poruchy i neurologické potíže, neboť virus je schopen napadnout i mozek. Na toto téma natočím a v řadu dní snad vydám i samostatné video. Imunita pořád není jistá. Nové studie naznačují, že menší dávka viru by mohla stimulovat imunitní systém a vést ke slabšímu průběhu nemoci. Toho se dá dosáhnout například nošením roušek a respirátorů. Detailně to na základě vědeckých dat rozebírám v mém předchozím videu. A zároveň jsme zjistili nejen to, že člověk si imunitu nemusí vytvořit, ale dokonce se může nakazit dvakrát za sebou. Před pár dny této reinfekci podlehla první pacientka. Detaily opět uvedu v tom následujícím videu. Internetem se také šíří příklad neobvyklého boje s nákazou v malém italském městě Vaux, nedaleko Benátek. Média ji popisují jako, cituji, agresivní testování. Nejenže obec testuje všech svých 3300 obyvatel, ale testuje je hned několikrát. Zároveň zavedla přísné dodržování karantény a s virem se jim daří bojovat. To, co dělí ve městě Vaux, je reálně v tuhle chvíli nejefektivnější způsob boje s šířením toho viru. Minimálně tedy do doby, než vyvineme, otestujeme a začneme distribuovat vakcínu. Samozřejmě nelze aplikovat tato opatření dlouhodobě. Ty ekonomické dopady by byly příliš drtivé. Těmi nejtvrdšími opatřeními se má získat čas. Co se týče vakcíny, tak ta vzhledem k náročnému procesu výroby a testování bude dostupná nejdříve v první polovině příštího roku. Jaké instituce na vakcínách pracují, jak by měly fungovat a například se vypořádat s mutacemi viru, rozeberu také v následujícím videu. Jo, to video bude doufám narvané novými informacemi. Teď jdeme dál. I přesto, že ta opatření se zdají být drakonická a přehnaná, tak nejsou. Jasně, u nás v tuhletu chvíli můžete jít volně například do parku nebo do přírody, nebo z nějakého důvodu i do květinářství, ale musíte? My v tuhletu chvíli čelíme největší zdravotní a v důsledku i ekonomické krizi v posledních několika desetiletích. Tak bychom se možná měli podle toho i chovat. No, my se podle toho chovali a řekl bych, že i dodnes chováme. Ale ta kombinace šíření nesmyslů na sociálních sítích, včetně šíření nepravd a polopravd různými odborníky, kteří byli úplně z jiných oborů, a navíc ta krizová komunikace vlády, která byla skutečně krizová, tak to všechno logicky unavilo a otrávilo i ty, kteří by jinak opatření dodržovali. Berte to jako s šitím roušek na jaře. Pojďme dodržovat opatření, která skutečně dávají smysl a jsou podporována odborníky z těch oborů, studiemi a zkušenostmi z našeho vlastního úspěchu. Na jaře jsme byli příkladem a celý svět obdivoval naše semknutí a spolupráci. Toto pojďme zkusit znovu a dokopejme naší vlastní zodpovědností naše odpovědné činitele k tomu, aby to brali vážně. I když myslím, že v tuhletu chvíli už to vážně berou. Máš tomu něco, březnový Patriku? Stručně řečeno, nakažených je hodně a bude jich víc. Křivka nákazy strmě stoupá. Ale my máme tu možnost to strmé stoupání srazit a křivku sploštit. A zvládneme to pomocí relativně jednoduchých pravidel. Každý z nás má schopnost sploštit křivku nákazy. Pokud ven nemusíte, nechoďte ven. Pokud musíte, používejte roušku, šálu, šátek nebo respirátor. Nezapomeňte je ale hlavně používat správně. Dolů do odkazu pod video dávám když tak správné návody na to, jak roušky i ostatní ochranné pomůcky používat. Protože pokud je budete používat špatně, tak pouze zvyšujete riziko nákazy sebe i ostatních. Myjte si ruce. Jak jsem říkal v minulém videu, mýdlo má nejen schopnost efektivně viry smít, ale také je přímo ničit. Zdravým mýdlem a pravidelným spánkem podporujte svůj imunitní systém. Je to účinná obrana nejen proti koronavirům, ale i chřipce, nachlazení a ostatním nemocem. Nepanikařte, ale buďte obezřetní. Vyhněte se zbytečnému riziku. Já sám mám strašně rád slunce a nechodit ven tady v tom krásném počasí je voprus, ale zároveň jít mezi desítky dalších lidí projít se do parku je nezodpovědné a sobecké.
Tady bych se opravil, procházky kdekoliv, kde se neproplétáte lidmi, jsou naprosto v pořádku. Tohle byla narážka hlavně na skupinky lidí, kteří se stýkali v pražských parcích na začátku pandemie. Naopak, pohyb a změna prostředí prospívají naší psychice, neatrofují nám svaly a pokud bude venku sluníčko, tak nastavte tvář, protože podle nových studií ten slabší průběh nemoci pozitivně koreluje s vyšším množstvím vitamínu D v těle. Ano, virus má největší dopad na starší lidi. A to neznamená, že pokud jste mladí, že se vám jen tak vyhne. Zdravý šedesátník ho může zvládnout docela v pohodě. Pokud je vám 30 a váš imunitní systém je nic moc, můžete si to šeredně odskákat. Prostě nechoďte mezi lidi, pokud fakt nemusíte. Tyto jednoduché kroky mohou mít obrovský význam. V první řadě ulehčí práci lékařům a sestrám, kteří už v tuto chvíli prakticky non-stop tváří tvář nákaze, makají jako diví. A za to jim patří obrovské díky. Zároveň nezahltíme infrastrukturu nemocnic a dáme čas výzkumníkům z celého světa k tomu, aby vyvinuli vakcínu. Jo, to platí pořád. Pokud vás o vážnosti situace a nutnosti dodržovat opatření nepřesvědčím já, doporučuji si přečíst a ideálně dále sdílet například novou výzvu multioborového panelu vědců, kteří vycházejí nejen ze své odbornosti, ale také relevantních dat a studií. Za velmi rychlé vytvoření tohoto materiálu a jeho rozšíření do médií patří rozhodně díky Petru Ludvigovi. Jak výzva, tak všechny zdroje, ze kterých jsem v průběhu tohoto videa vycházel, budou dole v popisku pod videem. Tady už bych se rád rozloučil i za březnového Patrika. Moc vám děkuji za pozornost, budu rád, když budete video komentovat a sdílet všem vašim přátelům, nepřátelům, rodinným příslušníkům i do ohnivých diskuzí na sociálních sítích. Speciální díky pak patří všem, kteří mou tvorbu podporují na Patreonu nebo na YouTube pomocí tlačítka Připojit se. Díky moc. Díky vám už makám na dalším videu, ve kterém si rozebereme všechno, co o tom novém koronaviru víme a co to pro nás znamená. Do té doby se mějte fajn, nepodceňujte matiku, buďte zdraví a na viděnou. No obávám se toho, že to bude trvat velmi dlouho. Určitě. Tady tenhle stav, kdy jsme vystaveni dlouhodobému stresu, kdy už pracujeme na hranicích svých možností. Jestli bude teda fakt někdo chtít pomoct a pomoct tady sestřičkám k Opavě, no, tak budeme velice rádi.